trošku, jo. Já bych vás chtěl teďka něco naučit. Já bych vás chtěl naučit pár slov. Break your enemy. V češtině přeloženo honi jako rozbíj své nepřátele. Je tady refrén, který bych chtěl, abyste si to zakřičeli s náma. Takže je to. Break your enemy! Dáte si to s náma? To s náma. OK. Break your enemy! Break your enemy! Break your enemy! To je očo. Tohle vás chci slyšet, až Chris zakřič se zpívá krásný refrén. Ukaž nám kousek, dáš to? Sister Rose, put them down, no one's so real. Když se napíšete tohle, výborně, co vás udělá.